Světýlka. Tam vzadu je panelák. Jo, Je ohňostroj, to je krása, no. No jo, to je takový ohňostroj, k tomu je plamen, no. Jo. Kam asi jdou? To nevím. Nějaká chodba. Co to mají na hlavách? Jo, čepice. Čepice, zima. Jsi v zimním období. Bílá a černá. A tady se někdo... Tady někdo. Koukají nějaký nohy. Či to jsou nohy? Červená kalimatka. Na Ale spaní. tam byly parkety všimla Co to je? No nevím, tam kouká někomu z kapsy kapesník asi. Ty jdou v autobuse. To si vždycky Kde to je? vzpomínám. Poznáte to? Já to ne. Ne, to nepoznám teda. A tam je hezká ta nějaký- lucerna. Ježišmarja, To vypadá jak nějaký maxi špitál. jak nemocnice, že? No. Tady to. Jo, by byla. Je, co kříčko, Ale je mi Bánové, nějaký Bánky. povědomí. No jo, tady byla trachta, podívejte na to. Coca-Cola tam ale je. Co to má na čele ta slečna? No to hrají možná nějakou hru, kdo je kdo, víš? A Jo. musí se dohadovat. To Aha, neznám. Chytat umí dobře, člověče. Jo, hezky Godhaj. na papla. Myslíš, že tam Godhaj? no to je, No, jako to bude vlašák bez s Godhajem. masa, to vypadá ale bez To masa, vypadá to jak vlašák, že tam, vysvětlí, když je je to tam nějaký. ten Lašáček, ano, ten musí být vždycky. No to je moc hezky na té chodbě, to světýlko. To. Tak. Mladí. To už je ráno. Už se probudili. Co tam bylo? A už je zase noc. A to je zase ta bílá a černá, zase to tam je. No, A bílý bílý boty. Jako. Takže to je asi A černý pořád. boty. To tam nějak zámková dlažba. Něco hrají taky, máme i kostku. Počkej, tam mají nějaký telefon, bez telefonu teď ani rana. To mělo mít nějaký To už děj. je konec? To jsou věci, co prostě vysleduješ z těch filmů. On je člověk, co měl prostě problém se vázat, měl špatný vztah s rodičema a kvůli tomu nebyl schopný udržovat vlastní vztahy v životě a před vším utíkal prostě. Jo. Když se nedivím s tím jako, s těma tvýma manýrama fotografickýma.
Jo, já jsem měl teď hrozný jako chuť s někým dát debatu dneska. Takže A prostě, práce. tady jsem rád, že někdo něco vytáhl, ty vole. Jdem na to, já jsem ready. Na co? Budeme debatovat o umění. Já vím, ale je to něco, já můžu dávat Takže něčím prostě argumenty, podle ale Immanuela Kanta, a v čem je důležité? kniha Kritika soudnosti. No. Umění No. může být pouze umění, pokud se vytváří za svobody. Co znamená, že jako z nějaké svých lidů, ne? Která pochází z rozumění, ale co to znamená. Nic z toho, co jsme dělali na Ale scéně. umění se odlišuje od přírody. Protože v přírodě se nevytvoří tohle rozumění. A v umění je pouze dílo člověka. Takže příroda nemůže vytvořit umění. Co, ale co bylo to s tím rozumem? Ještě jednou. Já nevím. Protože jak to myslel, to nechápu. Já taky ne. Ne, já nechápu. Já nevím, Že co jako, to je. jako znamená, nepočkej, jako ten citát říká jako ten citát, že To není citát, umění ten nevzniká- nedělal to jako nevědomě, vzniká že po to on rozum. nešel prostě a že no, že jakoby, že umění může být prostě A kdyby to udělal, tak to není. Conscious, prostě tvoření. No, já to beru jako celkově, kdybych to měl jako do jedné věci, to je Neřekl to bych. Kdo jako něco vytvoří. cokoliv, co Já vzniklo. nevím, Aby lidi viděli výsledek. ale to je pouze lidská věc. No v tom případě já třeba přerovalo, do jak něco dělí, jako kdyby kam až se vztahuje ten tvoje jako nesouhlas. To je zjednou. Věděl,